Práža versus Langarnier právě teď tady v Karlíně. Takže pojďte všichni s námi a ukažte, jak se fandí v Česku. Za 3, 2, 1, dej! Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa. V dnešním videu uvidíte můj battle 1-1 se Sanem Garnierem. Jo, prostě s týpkem, který má 2 miliony odběratelů na YouTube. Minulý týden natáčel s Marcelem a v minulosti například s Neymarem, Pogbou a spoustu dalších hvězd, které vám ještě ukážu v průběhu videa. Celého turné se zúčastnil také bývalý YouTuber Jirka Král a dva elitní český YouTubeři Pedro s Hausem. Jo, nebojte se, ukážeme si i jak oni obstáli ve freestyle fotbalový challenge. Všechno se to stalo na akci Adidasu Touch the Speed na Karlínském náměstí. A na závěrech můžete vidět, jak to tam vypadalo a co všechno tam bylo za atrakce. Hezky. Yes. Taky tohle je pracovní morálka, jo? Tím, jo? Mávejte! Zamáváš taky? Já! Jo, vidíš, jak to jde. Hlavní částí celého dne byl fotbalový turnaj, kterého jsem se taky zúčastnil. První 4 týmy dostaly nový kopačky od Adidasu a finalisté pojedou dokonce na mezinárodní turnaj Tango League do Polska, takže jako fakt bylo o co hrát a v průběhu videa vám ukážu i nějaký záběry přímo ze hřiště a prozradím, na jakém umístění jsem skončil já na tom turnaji, respektive tým, ve kterém jsem hrál. Ale teďka už do sketchů a jdeme se podívat na Sana Garniera. We gonna beat Manchester people, I gonna be in it. Jo, celkem příjemný vědět, že se chystáte být jeho další soupeř. Everything is tight, okay, perfect. Okay, what's your name? Praža. Praža. Praža, okay. We're gonna make a real game now, okay? Okay, so it's gonna be 2 minutes. 2 minutes, the one who scores the most goal win. Okay? Then, if it's the partner, it's finished, it's over, okay? Okay, who is your team? Where is your team? Where? Yeah, where's your team? Somewhere, they are sleeping, okay. Okay, so don't worry. You guys gonna be his team, okay? You're gonna support him, okay? So I'm gonna count 1, 2, 3, and I want everybody to make some noise for this guy. 1, 2, 3, make some noise for this guy. Yeah, but this guy, I know you are a cameraman, but you don't understand the concept. When I say make some noise, you have to make the noise as well. Yeah, I'm watching you, my friend. Just for you. 1, 2, 3, make some noise for this guy. Okay, be careful because behind someone was doing as well like this, so I see you, be careful. Okay, my friend, you ready? I give the mic, 2 minutes game, pana is over, let's go. Tak jo, dámy a pánové, 2 minuty stopujeme. Zase to společně odpočítáme. Práža versus Langarnier právě teď tady v Karlíně. Takže pojďte všichni s námi a ukažte, jak se fandí v Česku. Za 3, 2, 1, dej! Pojď na to!
30 vteřin, ale myslím si, že jsme viděli, když jsme chtěli, to bylo Práža! Hezky. No, šílený, absolutně šílený. Tohle byl fakt zážitek na celý život a i když jsem se cítil nejvíc trapně, když mi stáhly kraťasy, tak se prostě musí nechat, že umí neskutečné věci a těma trenkama mě prostě vykolejil, že já jsem si celou dobu dával hrozný pozor, aby mi nedal housle. Ale v momentě, kdy mi stáhl ty trenky, už jsem ani potom nebyl tolik soustředěný, takže mi dal vlastně hned potom prakticky housle, čímž se zápas ukončil. A naštěstí jsem nebyl jediný, z koho si dělal srandu, i když teda ze mě si udělal největší srandu, protože mě jediný stáhl kraťasy. Každopádně podívejte se, jak dopadli ostatní český youtubeři. Jirko, děkujeme moc, ještě jednou veliký potlesk, Jirka Kráv a Sean Garnier a další pán na holení. Nastupuje Pedro. Nějaký triky Seana si ukážeme ještě později, konkrétně jeho battle proti Honzovi Weberovi, ale teď vám ukážu něco z hlavního turnaje a jaký jsem v něm vůbec skončil. Celé se to odehrávalo na dvou hřištích, 4x4, malý branky a bez brankáře. Zápas trval 10 minut, s tím, že klasicky prostě kdo dá více gólů vyhrál, ale zároveň tam bylo pravidlo s houslema, takže pokud jste dostali housle, tak jste museli na 30 sekund mimo hřiště a váš tým hrál v oslabení. Čekal jsem, že si zahraju skupinu a pak se budu dívat na ostatní, ale kluci v týmu byli skvělí a překvapil jsem i sám sebe, že jsem to zvládl uběhat. No a nakonec takhle to vypadalo, když jsme slavili postup do finále. Tak hej, jsme ve finále teďka, víte jak to slavíme? On bude v Praze, bráko. V samotném finále už jsme tedy bohužel prohráli. Gratulace Johnnymu s Patinem, že nás porazili, protože byli jasně lepší. A i po zápase jsem jim jako reálně řekl, že to byl určitě nejtěžší tým, proti kterým jsme hráli. Takže ještě jednou gratulace a těším se na společnou cestu do Polska. Já sám nechápu, že jsem to zvládl uběhat, protože poslední půl rok jsem jako reálně nic nedělal a fotbal pořádně ani nehrál. Při challengech jsem si kopal na branku, ale to se nedá srovnat s fotbalem, který se hraje v maximálním nasazení a rychlosti. Fakt jako tohle se vůbec nedá srovnávat. Ale minimálně jsem rád za to, že jsem si to zkusil a vlastně první zápas, když skončil první zápas, tak mi bylo tak extrémně špatně, jak nejsem zvyklý běhat, že jsem 20 minut ležel pod stromem a pak jsem šel rovnou na další zápas. Nestihl jsem prakticky vůbec nic a dneska nejenom, že jsem prospal půlku dne, ale zároveň nemůžu ani chodit, jo, ale stojí to za to, ta oběť za to stojí. No a jak jsem slíbil, na závěr ještě freestyle battle mezi Seanem Garnierem a Honzou Weberem. Okay. Everybody else together, come on. Even you, yes. Oh! Honza Weber on the floor, uh-oh! Watch this, man! Okay, yo! Okay, yo! Okay, yo! Okay! Hey! Make some noise for Honza Weber! Honza! This is for you, man! Za sebou. Skončili jsme teda druhý ve finále, já o tom ještě něco nakecám doma, ale už jsem úplně vyřízený PK půl, takže si dátej papu a končíme. Okay.